dej vodu na čaj. Osobní vlak už je na peroně. Už jsi vzhůru, Mikolko. Na, běž naproti tátovi. Tady bydlí náš Mikolka. Není to ledajaký dům. Hezký sice není, ale za to je na kolech. Mikolka se narodil a vyrostl ve vagoně. Jeho životním snem je stát se strojvůdcem. Pokaždé, když se procházel po nástupišti, vydával jedno a totéž. Tolikrát se ptal tatínka, proč lidé válčí. Kdo si tu válku vymyslel? Otec říkal, že válku začali kapitalisti. Když si ji začali, ať si válčí sami, jen ať se popadnou za pačesy. Ale už třetí rok trvá válka. Mikolka to všechno nemůže pochopit. Neví ještě, jak to na světě chodí. Tutu, hlídači, kufr ti ukradli. Co, co je? Aha, to jsi ty, vnoučku. Já jsem nespal. Nepovídej, spal jsi. Ne, nespal. Ale dědo spal. Ne, nespal. Spal. Nepřibližovat se k hlídanému objektu. Čelem zad, pochodem vchod, marš pryč. Jsi mi ale hlídač. Postrach všech kluků, četník. Strašidlo vousaté.